Je kapitánem jednoho z tradičních pražských klubů Třeboradic. Fotbal hraje celý život. Jaro 2018 se pro Milana Čápa a Třeboradice stalo nadmíru úspěšným. Klub totiž poprvé v historii vyhrál pražský přebor. Všichni jsme to vnímali tak, že jsme se o to snažili už v té předchozí sezóně, ale byl tam problém v tom, že tým Motorletu nestrácel vůbec body a vyhrával i takový ty nerozhodný zápasy a vždycky se mu to povedlo a my jsme je nemohli chytit. Přesto ta sezona byla dobrá a vlastně ve finálovém součtu jsme ztratili, myslím, 3 body, tak jsme si říkali, že ten další ročník už se nás takhle nebudou držet, že bychom to mohli dát a povedlo se, takže jsme za to rádi. Ovšem fotbal pro Milana Čápa znamená jenom část jeho sportovních aktivit, které další potřebuje především ostrý vítr, což fotbalisté moc rádi nemají. Úplně jsem nezačínal jako přímo na plachetnicích, ale moje mamka závodně jezdila na kajaku. Absolvoval jsem tam pár tréninků, ale zřejmě jsem byl línej pádlovat a vedle byl jachetní oddíl a viděl jsem tam lodičky s plachtama. Líbilo se mi to v tu chvíli víc, tak jsme tam přešli a od té doby jezdím. Někdy docházelo ke kuriozním situacím, když mi bylo 10, 12, jezdil jsem na lodi a ráno jsme mívali zápasy fotbalový v sobotu ráno. Odehrál jsem zápas, táta mě nasadil do auta, ještě v kopačkách mě převážel na závody, tam už na mě čekala nastrojená loď a dali na mě vestu a rychle do lodě a už jsem upaloval závodit na lodi, takže bylo to takový prýma dětství, že nebylo čas moc zalhálet a já mám sport rád a takže já jsem byl ve svém živu. Teďko jezdím momentálně na třídě Fireball, kde jsem získal mistrovský tituly, mám tam 3. umístění a 2. z mistrovství Evropy. Byli jsme 9. na mistrovství světa. Furt se snažíme zlepšovat a máme teď před mistrovstvím světa, tak uvidíme, jestli uděláme nějaký pěkný výsledek letos. Jachting je sport, kde potřebujete fyzickou zdatnost, trpělivost a výdrž, tedy atributy, které uplatníte i ve fotbale. Je tam kombinace síly, výdrže, psychické odolnosti. Je to v každém sportu hodně podobný. Prostě tadyhle se může stát, že na závodech, který se skládá z několika rozjížděk, tak můžete první 2 rozjížky jet blbě, ale pak se musíte sebrat, znova namotivovat a ty rozjížky špatný můžete škrtnout a ve finále můžete udělat dobrý výsledek v celkovém závodě. Na fotbale je to hodně podobný, můžete prohrávat, výsledky se otáčejí. Je potřeba vědět, že ten daný sport umíte a že jste ho nezapomněl i ve chvíli, když se nedaří, tak prostě tomu věřit a hlavně udělat všechno pro to, aby člověk měl čistý svědomí, když prostě tam nechá všechno, ať už na hřišti nebo na té vodě, tak pak to nějak dopadne a ať už ten výsledek je dobrý nebo ne, tak jde o ten pocit, že z toho může člověk jako vyjít, takže proto udělal všechno a buď to dneska dalo, nebo nedalo. No. Je to těžký to stíhat, někdy se nám stane to, že skončím na mlýnek závody pod Brnem 200 km a třeba mám dobře rozjetý závod a škrtnu poslední rozjížku, kterou nejedu. Můj partner, s kterým jezdím na lodi, tak jsme domluveni, že to zbalí, že to akceptuje a já sednu do auta a řítím se prostě na fotbalový zápas, kde po cestě informuju trenéra, jestli stíhám, nestíhám. Milan Čáp má rád vodu i fotbalový míč. 2 tak rozdílné sporty. Sporty, bez kterých by si svůj život nedokázal zatím představit. Furt se o tom bavíme a rozhodnu se, kluci vědí, že když si koupím nový kopačky, tak říkají a je, takže další rok. Ale jachting prakticky se dá dělat celoživotně. Jsou lidi, kteří jezdí v 70. Samozřejmě už to není na nějaký vyhrávání závodů, ale dá se a je důležitý být mezi těma lidma a mezi tou komunitou. Nejsem schopný teďko říct, můžu vydržet podzim a v zimě se rozhodnout, že končím. Můj osobní takový odhad je, že asi dokončím ročník a asi pak skončím s fotbalem teda, myslím.